Jeff Lemire patří mezi nejlepší současný komiksový scénáristy. A čím víc ho budete číst, tak tím víc si začnete uvědomovat jednu věc. Ať už píše Thanose, Černou palici nebo třeba Komorní příběh z kanadské farmy, tak základní ingredience všech nebo téměř všech jeho komiksů je vždycky stejná. Rodina. Rodinu si člověk nevybírá. Pokud je váš brácha alkoholik, vzornej skautík nebo naprostý idiot, tak pořád je to váš brácha a pořád si k téhleté postavě musíte nějak hledat cestu a nějak s ní vyjít. Kamaráda můžete vždycky odstřihnout, superhrdinskýho parťáka z týmu taky, ale opustit rodinu, že jo, to už dá docela zabrat. A i když se rozejdete ve zlým, tak vás to nepouští, bude vás to hlodat a na tomhle základu Lemire staví všechny svoje příběhy. Samozřejmě vždycky z trošku jinýho úhlu, vždycky v jiném prostředí, v jiné perspektivě, ale rodina je velmi vděčný motor těch jeho zápletek. Rodinu má totiž každej a díky tomu se s těma jeho postavama, byť kolikrát sebebizarnějšíma, dokážeme perfektně ztotožnit a chápeme jejich motivace. Jen se na to podívejme. Andrew Waterwelder, tady hlavní hrdina, nedokáže přijmout tu zodpovědnost a jakoby připravit se na to, že bude otec, dokud si vnitřně nevyřeší nějaký problémy se svou rodinou. Verváčovi máme opileckou trosku, která dá nový impuls k životu až příchod jeho sestry. A tu naopak pronásleduje zase démon jejich tatíka alkoholika. Essex County, tam to jde nádherně vidět, že jo, to je celý jedno obrovský rodinný dráma. Malej kluk hledá cestu ke svýmu strejdovi, který jako nemají zdánlivě nic společného. Dva bráši se pohádají kvůli ženské a jak když spolu desítky let nemluví, tak ta minulost je nikdy nepřestala pronásledovat. To je vlastně druhý velký téma Lemirových komiksů. Melancholie, samota a výčitky nad minulostí. Určitě znáte takový toho otřepaný kliše, když je postava na smrtelné posteli, ohlíží se do minulosti, že jo, rekapituluje si ten svůj život a vidí teďka ty všechny svoje chyby. Lemire tohle používá velmi rád, ale v jeho pojetí to nikdy jako kliše nepůsobí a ještě to dokonale podtrhuje tou svou autorskou kresbou, vodovýma barvama, obrovskýma panelama. Jo, on často má celý stránky, kde vlastně nevypráví děj, který slouží jenom k tomu, aby nabudil atmosféru. A často máte i slzy na krajíčku. Možná si říkáte, hele, tohle přece platí jenom na ty jeho autorský komiksy. A ona to není tak úplně pravda, protože rodinu najdeme i v supráckých věcech. A funguje to tam úplně stejně. Koukněte se třeba na Černou palici. A tady rodinu v přeneseném slova smyslu tvoří všechny ty postavy, které uvízly na farmě. Když to nejsou pokrevní příbuzní, tak se spolu musí naučit vycházet, jinak bude i jejich život jako nekonečná nuda a šílená ponorka. Jo? Tady to prostě jsou lidi, kteří se nemůžou na sebe vykašlat a který musí spolu chtě nechtě fungovat. A je vám úplně jedno, že někdo je mimozemšťan, někdo je robot, ten základ je úplně stejný. A pokud se vám to pořád nezdá, tak ústřední zápletka těch knížek, které tady vyšly, se pořád nějakým způsobem točí kolem rodiny. Že v prvním díle Valda Darda se snaží navázat romantický vztah s holkou z města a ta toho odmítá akceptovat, dokud neudělá další krok a nepředstaví jí svou rodinu, že z čehož on má velký strach. Sherlock Frankenstein zase na scénu nastupuje dcera Černé palice, ctí odkaz svého otce a všemožně se ho snaží najít a zase jako vidíme, co se dělo mezi těma padouchama a hrdinama a zase je to celý provázaný velmi silnou rodinnou linkou. A neplatí to jenom u palice, platí to i u Marvelu a DCčka, když třeba Lemire vyfasoval Green Arrowa, jedna z prvních věcí, kterou udělal, byla ta, že mu připsal nevlastní sestru Emiko. Když kouknete na Thanose, který vyšel i v češtině, tak co tam najdete? V druhém sešitě si jde Thanos vyřídit účty se svým otcem a ústředním protivníkem je jeho senátor. Jo, další rodinný drámo, jenom tentokrát v kulisách vesmíru a obrovských výbuchů, že jo, tady musel Lemire jako udělat nějaký ústupky Marvelu, ale ten základ tu má. Na Lemirovi je krásný, že i když čtu jeho první, pátý nebo desátý komiks a vlastně pořád dokola točí tu rodinu, tak mě to strašně baví, protože on ty dramata fakt umí a já doufám, že budou jeho kousky v češtině jenom přibývat. To by bylo pro dnešek všechno. Na závěr bych chtěl poděkovat svým patronům a Comics Centru, který podpořilo vznik tohohle videa. Od Lemira vydali jednak uzavřenýho rváče, kterýho si sám napsal, nakreslil, je to o bývalém hráči NHL, který je zvyklý řešit všechny svý problémy ručně, stručně a jeho život je na nejlepší cestě do Strágor.
A potom vydávají Černou palici, že jo, což je takový trošku jako jiný, mnohem civilnější, komornější pohled na superhrdiny. Díky moc, čtěte Lemira a komiksu zdar.